klidnou základní lize dnes bude ještě showár, nabídne choreografie 2, pak už nás čeká Eda Show, tedy disciplína, ve které se postupuje až do televizního finále. Tak se pojďme podívat na tuhle pětici, které 3 týmy dnes odejdou s medailema. Dáváme do kupy samozřejmě hodnocení a ptáme se samozřejmě našich gimuperů. Chcete vidět známky? Základní liga je naši opeři připravení se podívat, jak jejich výkon hodnotí porota. Připomínám, při vyhlašování dětské věkové kategorie, který bude po 16 hodině, porota bude opět připravená odpovídat na vaše dotazy ohledně hodnocení. Určitě to využijte, stojí to za to jako taková malá inspirace a informace do dalších kol. Jsme připravení, jdeme na to a podíváme se na první známky, který věnujeme Engine & Screw Flower Power. Hodnotíme teď. 2, 4, 3, 2, 2. Tleskáme každému týmu, který získá hodnocení. Stormy. Choreografii hodnotíme teď. 1. Devil's Flame pokračovali a hodnotíme je teď. 3, 2, 2, 3, 4. Taneční skupina AFK, Saturday Night, hodnotíme teď. 4, 3, 4, 4, 3. A Chicos uzavírali tuhle disciplínu, hodnotíme teď. Super. 5, 5, 5, 5, 5. A tleskáme, takhle vypadal hip-hop. Ještě jednou, viděli jste základní ligu hip-hop, pojďte zatleskat, to byl hip-hop. Doleva odcházíme, loučíme se s diváky, máváme, loučíme se. Samozřejmě to velký zúčtování proběhne ještě při rozdávání ceny, oficiálně vyhlásíme po známkách.